je motor. Byl to defekt pneumatiky, no ale teď už se budeme dívat na jízdu s pořadovým číslem 3, no a v ní, jak sami slyšíte, budou diváci hnát kupředu Jana Kvěcha. Honza Kvěch ale jede tentokrát ze žluté dráhy, tak uvidíme, zda on využije tu svoji velkou zkušenost, znalost zdejší dráhy, aby se dostal dopředu. Má tady zdatné soupeře. Po své levici bude mít Olivera Berntsona ze Švédska, Norika Blodorna z Německa, no a na červené dráze je Matic Ivačič. Takže pojďme společně držet palce českému reprezentantovi Janu Kvěchovi a ten jeho start byl doslova raketový a ukázal, že i ze žluté dráhy se může závodník dostat do čela a je vidět, že získává hned od prvních metrů velký náskok. Na druhém místě za ním Matic Ivačič, který je ohrožovaný Norikem Blodornem. Oliver Berntsson ze Švédska je až na poslední, tedy čtvrté příčce. Sledujeme Jana Kvěcha, který volí defenzivní stopu, bude se snažit nepouštět svého soupeře za záda. A jak to tady sledujeme, ta dráha je opravdu krásně vysušená, práší se až nám sem na komentátorské stanoviště, ale Jan Kvěch drží Matice Ivačiče za svými zády i v nájezdu do posledního kola a jak ho krmí tím prachovým násypem, tak to vypadá, že by mohl i tento okruh zvládnout. Nechceme to samozřejmě zachytnout jako u Adama Buby Bednáře, ale Jan Kvěch si jede v tom dnešním závodě pro plný tříbodový zisk ze své úvodní rozjížďky. Speedway Grand Prix. Kacper Vorina si tady připravuje a ten znova opět výhoda, červená dráha, bylo vidět. Buba zaspal start v předchozí rozjížďce. Václavi Milíkovi se podařil mnohem lepší start než Bubovi. Samozřejmě nejlepší dráha často bývá na markétě ta modrá. Matic Ivačič by toho mohl využít. Jsou to zajímavé závody. Mně přijde, že závodníci dneska jedou spíš o přežití a závodí spíš s dráhou než sami se sebou. Sami se sebou než s dráhou než s ostatními. Uvidíme, jak se podaří odstartovat Danielu Klímovi. Neměl úplně nejlepší reakci, je zatím tedy na posledním místě Kacper Vorina jako největší favorit, který měl před tou jízdou 3 body. Ostatní borci za ním z první série vyšli se 2 body, ale podívejte se, Dan Klíma se vůbec nevzdává a snaží se protáhnout dopředu. Má zatím za svými zády Jakuba Jamroga a ještě se snaží tlačit na Matice Ivačiče. Je to nádherný souboj o to druhé a třetí místo, ale teď si musí Dan Klíma hlídat tu svou třetí pozici, aby ji vůbec udržel. Zatím na ní stále je, drží si vnitřek. Jakub Jamrok to na něj zkouší z vnější strany. No a zatím všem poodjel ve vedení Kacper Vorina. Ten už má opravdu velikánský náskok. Na druhém místě Matic Ivačič a ještě Dan Klíma. To tam bude zkoušet v poslední zatáčce, ale vypadá to, že už to tedy nevyjde. Vítězem jízdy svou postavou on hodně vyrostl a můžeme říct, že je jeden z největších plochodrážníků v současnosti. Je vysoký, on je dobře fyzicky vybaven, musím říct. On má velkou fyzičku, není to taková postava standardní do plochodrážního závodníka. Asi často dělám z ploché dráhy srandu, že ideální postava na plochou dráhu je pan žokej Váňa. A to samozřejmě Jaroslav Vaníček není, ale i tak se naučil jezdit na motorce velice dobře. Jaroslav Vaníček je v tuto chvíli na 3. místě, Jan Jeníček na místě 4. V čele je Adam Ellis před Maticem Ivačičem. Adam Ellis získává hned v prvním kole velký náskok před svým pronásledovatelem. No a Jara Vaníček, byť je traťovou rezervou tohoto závodu, tak se snaží jet hodně kupředu a získat alespoň ten jeden bod z této jízdy a zatím za svými zády drží Jana Jeníčka. Jan Jeníček tedy na 4. místě. První s velkým náskokem s bílou střelbou, se žlutou střelbou jedoucí Adam Ellis z Velké Británie. Matic Ivačič s velkým odstupem za ním. Vypadá mi to, jakoby jestli trošičku rezignovali na souboje v této rozjížďce. Uvidíme, jak to dopadne v samotném závěru, ale tady už se nic nezmění. Adam Ellis vítězí
před Ivačičem, Matičem. No a třetí příčku, jeden bod. A samozřejmě dobrý start je základ úspěchu, protože já vždycky říkám, dobrý start je 8 bodů versus 1. Pokud vyhraju, odstartuju v každé rozjížďce a hlavně v takovýchto podmínkách. Filip Hájek už si tam připravuje závodníky, stahuje se je tam zpátky na dráhu. Tady ještě vidíme fanoušky od Kuby Bednáře a start 15. rozjížďky. Adam Buba Bednář měl špatný start a vypadá to, že odstupuje, takže ta technika českého jezdce v dnešním závodě hodně trápí, i když já jsem řekl odstupuje, ale Adam Buba Bednář se vydal na velkou stíhací jízdu za soupeři, kteří jsou před ním. Matic Ivačič na prvním místě, stíhaný Davidem Belegem, a na třetím místě Michael West. Adam Buba Bednář jede sice hodně rychle, ale plochodrážní závody se jezdí na 4 kola každá jízda a 4 kola jsou hodně málo a teď už to vypadá, že Adam Buba Bednář úplně definitivně odstupuje z této rozjížďky a tím pádem můžeme říci, že na tento závod rozhodně nebude vzpomínat v dobrém. Vyjde z této jízdy bodově na prázdno. Nejvíce bodů asi získá Matič Ivačič, který je na prvním místě. David Belego za ním na druhé příčce. No a třetí místo bere Australan West. A my tady společně ten závod jedeme. Děkuji za pozvání. Díky a nashledanou. No a my už se budeme věnovat další jízdě. No a té další jízdě se tentokrát budu věnovat s Petrem Moravcem, který tady zaskočil za Matěje Kuse. Vyměnili se, je to náš dlouholetý expert na plochou dráhu, takže Petře, my spolu projedeme ten závěr závodu a budeme se věnovat nejprve té 17. jízdě, ve které můžeme čekat Marka Levišina, Mario Hojsla, Francise Gusce a Matice Ivačiče. Všichni jezdci se tam zatím chystají u té startovní pásky. Vypadá to, že dráha doznala změn a že už je relativně v pořádku, že ten závod bude moc být dojetý v pořádku. Já si myslím, že pořadatelé skutečně dělají maximum, proto ta předpověď byla špatná, nedalo se s tím nic dělat. Prostě věřme tomu, že v tuhle chvíli už je všechno v pořádku. Myslím si, do téhle chvíle nebyl žádný pád, že teda nás nepotká žádný pád do konce závodu, ale pojďme, odstartovala 17. jízda tohoto závodu. Do čela této jízdy se dostal Matič Ivačič, ten je na prvním místě. Levišin z Ukrajiny za ním na druhém místě a Francis Gusce třetí příčka. Tato rozjížďka pokračuje pouze ve 3 jezdcích, protože Hojsl z Německa sice odstartoval, posunul se s motocyklem, ale teď už ho vede po zelené ploče zpátky do parkoviště závodních strojů. Matic Ivačič na prvním místě drží svoji pozici. Samozřejmě chce nechat své soupeře za zády, ale podívejte se, jak na něj útočí Marko Levišin. Ten je na druhém místě, před chvíli to zkoušel z vnitřní strany. Teď ten jeho útok přicházel z vnitřku. Uvidíme, jak to dopadne v průjezdu dalšími koly. Zatím Ivačič drží svoji první pozici, ale rozhodně nemůže jet v klidu, protože Marko Levišin je za ním na druhém místě doslova na dostřel. No ale ten dostřel zůstal až do projektu. Střelbu. No, víte dobře, že v Tomíčkovém memoriálu je ve finálové jízdě účastníků 5, takže tím 5. jezdcem je Matic Ivačič ze Slovinska. 5 závodníků, 5 kol. Petře, myslíš, že se odjede ta finálová jízda na první pokus, nebo tam můžou být nějaké komplikace jako včera? Já si myslím, že včera jsme si toho užili až dost a dneska jsme si toho užili bohužel na hlavě pořadatele. Včera to prostě, je to sport. Nebylo, přiznám se, těch nešťastníků, kteří prostě v tom finále ho nemohli dokončit, tak mě bylo strašně líto, ale je to sport prostě. Je to sport a sport je to i tady. Tady už se všechno chystá k tomu, aby mohla být odstartována finálová jízda. Filip Hájek si tam rovná závodníky, po své pravici tam má Jana Kvěcha, takže všichni fanoušci zde na plochodrážním stadionu
v Praze na markétě budou držet palce jezdci s bílou střelbou a budeme sledovat, jak Janu Kvěchovi vyjde start a můžeme říci, že diváci začínají v tuto chvíli štílet. Jan Kvěch na první místě, následovaný Kacperem Vorinou, na třetí příčce Adam Ellis. Jan Kvěch jede jako z praku, chce obhájit své loňské vítězství. Řekněme si, že jeho loňské vítězství bylo po 14 letech vítězstvím českého jezdce a tentokrát to vypadá, že by mohl toto první místo zopakovat. Má za sebou 2 kola, najel do 3. okruhu. Můžeme říci, že teď při průjezdu touto rovinkou má za sebou polovinu finálové jízdy a zůstává stále větší náskok před Kacperem Vorinou. Za ním je Adam Ellis a na dalším místě se drží Jakub Jambrok. Matic Ivačič je tak trošičku s odstupem. Jan Kvěch tam volí hodně jízdu okolo mantinelu. Počítá s tím, že to je rychlá dráha a navíc není za ním Kacper Vorina tak blízko, aby mu to Jan Kvěch nemohl odbírat, ale podívejte se, že Kacper Vorina to tam zkouší v každém kole dostat se pod českého reprezentanta, ale je tady šachovnicová vlajka a